Já vás vítám na své výstavě Ganca, jmenuji se Jan Mlčok. Fotím černobílé fotografie a tato výstava se zaobírá baletní fotografií. Tady vlastně na všech těch fotografiích jsou tanečníci a tanečnice z baletu, jednak Národního divadla, jednak dalších divadel a předvádí tady vlastně své umění, svoji podobnost svých těl i umění gest. Tady v těch černých rámech jsou tanečníci. Na druhé straně můžete vidět potom ve stříbrných rámech taneční páry a tanečnice. Všechny tyto fotografie jsou vytvářeny klasicky černobíle na film a speciální na nich je to, že se jedná o techniku svícení, známou jako malování světlem. Jedná se v podstatě o to, že model je v absolutní tmě, nebo téměř absolutní tmě, a jakmile je v dané póze a je spuštěn fotoaparát, je na ní svíceno úzkým paprskem světla, který vykresluje jednotlivé kouty obrazu tak, aby vznikl ten obraz vlastně kompletní. A jako když se maluje štětcem na plátno. Samozřejmě i tím světlem lze dodat potom všelijaké efekty a v podstatě na těchto fotografiích, které jsou dělány klasicky na film a ručně zvětšovány pod zvětšovákem, na těchto fotografiích není vůbec žádná postprodukce pomocí počítačové úpravy. Tak, jak to vidíte na obrázku, tak je to na negativu filmu. Fotografie, které vidíte, tak jsou snímány většinou v tanečních tréninkových sálech, proto na některých je trošku vidět ještě baré, které vlastně slouží jako opora při tréninku tanečníků a tanečnic. To je vidět i trošku tady v pozadí. Na některých fotografiích, jako například tamhle, je u toho baré i zrcadlo. Takže dá se potom na té fotografii hrát i s efekty s odrazem světla. Čáry, které vidíte vlastně vedle modelu, tak jsou vlastně vznikly tím, že ten světelný paprsek, v tomto případě baterku, kterou svítím, jsem otočil směrem k aparátu a pohybem ruky vlastně vznikla jednolitá čára. Na některých fotografiích je vidět čára přerušovaná, to je způsobeno tím, že baterka byla přepnuta na stroboskop. Na jiných fotografiích zase vidíte více čar vedle sebe a to je, že vedle sebe mám spojeno více zdrojů světla, které vlastně tím pohybem vytvoří rovnoběžné čáry. Takže na tamhle fotografii je demisolista Národního divadla Jiří Vaňka. Na této fotografii je Alexej Jurakov, který momentálně působí v Liberci, v divadle Fixkaldy. Na protějších fotografiích, tady, kde je ten pár, tak tam je opět Alexej Jurakov se svojí manželkou Marií Gornalovou. Na tady té fotografii je Kristýna Kventová z Národního divadla v Brně. Další vlastně modelové, kteří tady jsou na výstavě, tak nepůsobí aktuálně v žádných divadlech. V podstatě již se tančením třeba neživí. De facto tady tato výstava je taková jako první z tohoto cyklu.
Fotografií vzniklo samozřejmě více. Musel jsem se tady vejít do vlastně 28 kusů podle toho, kolik jsem měl v dispozici rámu a výběr tvořila kurátorka paní Ivana Beranová. A samozřejmě do budoucna chci to nadále, tuto sérii rozšiřovat a spolupracovat i nadále s tanečníky z těchto divadel a v budoucnu třeba i vydat knížku, jako jsem vydal v minulém roce knížku Levitation, která se zabývá moderním tanečním sportem pole dance a vzdušnou akrobací. Tato fotografie s názvem Přijel tlapotě, ta se v loňském roce, nebo vlastně teď již před loňském roce, v loňském ročníku soutěže Czech Press Photo, umístila na druhém místě v kategorii umění. Byla nominována na Zlaté oko, bohužel nevyhrála. Snad některá z jiných fotografií příště. Tyto fotografie vlastně věřím, že nejsou vystaveny naposledy, podobně jako byly vystavovány fotografie ze série Levitace, které byly vlastně měly několik mezinárodních účastí. Jednou v rámci festivalu Focale Noob, který byl vlastně zaměřen na akty a byl ve Francii v městě nedaleko Bordeaux. Město se jmenovalo Beaumont-Périgord. A v loňském roce v červnu byl projekt Levitace vystaven i v italském Římě na výstavě jedné tamnější fotografické školy, kde jsem byl, na kterou jsem byl pozván jako host. Pak vlastně jednotlivé fotografie bývají pravidelně vystavovány v Miami v rámci festivalu Art Andrest jako vlastně slečené umění překladu a také často bývají mé fotografie vlastně různých dalších vlastně fotografických veletrhů a výstav.